Dnešní přednáška by měla být o tom, abyste s těmi daty mohli dělat něco trošku víc, než vám umožní jenom Survio nebo jakýkoliv nástroj online, když si na to vyberete. Ukážu vám, jak s těma datama pracovat dál v Excelu a chtěla jsem vám ukázat, jak s těma datama dál pracovat v SPSS, ale na to se nedostaneme. Ale dám vám do té interaktivní osnovy takový návod, který pracovali druháci loni na metodologii, ten takový docela jednoduchý a pochopitelný. Ukážu vám, co se s tím dá dělat, protože to neuvidíme hned na příkladu, ale já si myslím, že stejně většina z vás si vystačí se Excelem, když bude pracovat s daty. Tak. O čem to bude? Bude to o tom, abyste uměli ty data prezentovat nějakým způsobem přehledně, abyste dokázali sdělit to, co chcete, a abyste dokázali ilustrovat ty vaše tvrzení a nějakým způsobem, který je vhodný. A bude to hlavně o tom, abyste dokázali napsat potom ten článek správně do ProInflow, ale taky o tom, abyste ty data dokázali nějakým způsobem interpretovat a popsat tak, aby jen každý rozuměl. My se budeme bavit o statistických operacích, ale o těch jednodušších, o takzvané deskriptivní statistice. Říká se, nebo rozděluje se deskriptivní statistika a induktivní statistika. Deskriptivní statistika je taková popisná, která popisuje četnosti a rozdělení výskytu hodnot proměnných. Pak je induktivní statistika, která ještě ověřuje, zda to skutečně platí, která ověřuje hypotézy, ale k té se nedostaneme a to po vás ani nebude nikdo chtít v těch vašich výstupech. To znamená takové věci jako té testy, kvadráty a takové věci, tak k tomu se nedostaneme, ale loňští druháci už to poprvé měli, takže v dalších letech už se k tomu dostávat budeme. Než začneme, úplné zopakování. Já jsem to sem dávat nechtěla, ale nakonec jsem dala nějaké slajdy právě z toho druhého ročníku, protože jsem našla ten dotazník a jeden, který se tady objevil už od jednoho z Apple týmu a říkala jsem si, takhle tohleto bychom neměli zapomínat. Nikdy nedávejte ven žádný dotazník, u kterého jste si pořádně neřekli cíle, které chcete vědět, cíle prostě toho vašeho výzkumu, u kterého jste si pořádně nenadefinovali proměny, které chcete znát a nenadefinovali jste si vztahy mezi proměnými, které chcete měřit. Takže tuhle kuchařku prosím vždycky dodržujte, než dáte ven jakýkoliv dotazník. Vždycky si nějakým způsobem definujte výzkumné otázky nebo hypotézy. A vždycky se snažte je operacionalizovat, to znamená poznat ty proměny, které chcete měřit. A vždycky se zamyslete nad tím, co je ta vaše populace a co je váš vzorek, abyste věděli, na koho to cílit. Zamyslete se nad způsobem sběru dat, jestli budete vybírat, nebo jestli ten váš výběr bude, jestli bude vlastně anketa, nebo co to bude. A zamyslete se nad analýzou, to si budeme o tom bavit teď. Zamyslete se nad interpretací a validizací celého toho šetření. Tohle jste viděli už druhá většina z vás, když si definujete vaše výzkumné cíle a definujete si proměnné, tak byste měli postupovat v těchto čtyřech krocích. Ten první krok je dekompozice tématu, to znamená, vy si vezmete vždycky ty vaše proměnné, které chcete měřit. To, co chcete zjišťovat, ať už je to úroveň finanční gramotnosti, nebo ochota účastnit se vašeho kurzu, nebo ochota ředitelů jít do nějakého mystery shoppingu. Snažte se nějakým způsobem definovat, jak to budete měřit formou jakých otázek a co jsou ty vaše indikátory, co jsou ty vaše hodnoty, které budete zjišťovat. Důležité věci, o kterých budu mluvit a termíny, které budu dneska používat. Ty proměnné, které zjišťujete, můžou být třech druhů, kardinální, ordinální, nominální. A nominální, to jsou ty nejjednodušší u těch začínů, to jsou takové ty proměnné typu jablka, hruška, švestky, banány nebo muž, žena. A to jsou ty proměnné, u kterých nelze určit, která hodnota je víc nebo která je méně.
ordinální a to jsou takové proměny jako třeba vzdělání anebo škály vůbec málo často, anebo jsem velmi ochoten, spíše ochoten a méně ochoten a tak dále. A tam můžeme určit nějakou posloupnost, nějakou stupnici, ale nevíme o kolik, je něco větší než něco jiného. A kardinální, to jsou ty spojité proměny, typu věk a vše. Vás bude zajímat vždycky, jestli nějaká proměna ovlivňuje druhou, nebo mělo by vás zajímat, pokud budete analyzovat data, takže se budeme bavit o závislých a nezávislých proměnách. Na co byste měli myslet, je, že vám se může zdát nějaká proměna jako závislá, nějaká jako nezávislá, ale můžou tam být různé vztahy ještě, které do toho mohou vstupovat, různé další proměny, které je třeba hlídat vždycky a myslet na to, jestli vám něco neovlivňuje ten vztah, který právě měříte. Tak jo. Tak, teď už to bude takový praktičtější. Já jsem se rozhodla, že dneska jako příklad budu používat výzkum, který dělala Monika jako bakalářku, takže Monika klidně může jít domů, protože Monika všechno zná. Měla jsem mít otevřenou notě, asi to ještě chvíličku. Vydržte. Tak, vy pravděpodobně většina z vás budete používat asi aplikaci nebo asi prostředí Studio pro váš sběr dat, protože máte zdarma. A protože jsem vám rozdala hesla, pokud ne, tak se nic neděje, protože všechny ty aplikace online jsou víceméně stejné a dá se s nimi zacházet úplně stejně jak se Surveyem, takže já to budu ukazovat na příkladu Surveya. Takhle vypadá to prostředí, pokud jste se do něj ještě nepodívali. A vždycky tady máme otevřené nějaké dotazníky, které už jsme realizovali, které už jsme dělali. Vždycky vy můžete u každého toho dotazníku se rozhodovat, jestli ho chcete editovat, nebo zveřejnit, nebo analyzovat. Nás teď bude zajímat ta analýza. Takhle to vypadá v prostředí, pokud jste ještě neviděli. A teď co s tím? S těmi daty, která budete mít, je vyčistit je, protože se vám pravděpodobně stane, že ne všichni respondenti vám odpoví buď celý dotazník, anebo vám odpoví správně, anebo si to někdo prokliká, typicky já. A když se na ten dotazník koukám a pak vám tam někde napíšu pokus, tenhle ten dotazník vyhoďte. Případně vy víte, že jste si ten dotazník několikrát vyhazovali, teda několikrát vyplňovali pokusně, takže první, co byste měli udělat, a je vyhodit ta data, která nejsou asi podle vás platná nebo nejsou pravdivá, dotazníky, které vyplnil někdo, že se s vás chtěl udělat srandu a tak dále. Co se stává docela často, že jsou tam různé chyby, které vám zkreslí výsledky, nabídou vám nové kategorie. Někdo tam třeba dá řád navíc u toho, když vyplňuje věk nebo plat. A případně tam někdo zamění nějaké znaky. Takže tohle byste všechno měli kontrolovat a měli byste se rozhodovat, co s těmi daty a dál dělat. Můžete to kontrolovat okem, můžete si to třeba celé vytisknout a tak dále a důležité, nebo odhalí vám to, když si předběžně zobrazíte ta data, vyjedete si první grafy, vyjedete si první tabulky a tam to většinou odhalíte. Tohle je právě příklad od Moniky, kdy Monika měla otevřenou otázku na věk a tady vidíte, že řada z těch odpovědí je úplně jako běžná. Ty lidi většinou odpovídali tak, jak to Monika očekávala, to znamená dávali tam tu číslovku 19, 20, 21 a tak dále. Ale někteří tam měli takové zvláštní odpovědi jako 30,9. Takže to by byl nějaký omyl, nebo nevíme, co s tím.
a případně tam dávali třeba 23 let, takže vám to udělalo úplně novou kategorii, už vám to nepočítalo tuhletu a položku do té kategorie 23. Zase jsou tady odpovědi typu 19 let, 25 plus, je tady 100, tak to je možná, možná takový, taková jako budíčka na to, a podívat se na toho respondenta jako na celého, jestli si z vás nedělal srandu po celou dobu dotazníku, protože pravděpodobně tenhle ten respondent to asi nevyplnil podle pravdy, nebo máme důvod se domnívat, že tam žádný stoletý respondent není. Pak je tady jednou 1985, takže to je asi špatné pochopení otázky nějaké rychlé čtení, takže to je na nějaký přepis, nebo zase se musíme rozhodovat, a co s tím je dát dál. Takže vidíte, že úplně jednoduchá otázka zdánlivě vám může udělat takovýhle nepořádek v datech. A co s tím ale v tom v surveyu? Vy si můžete tady překliknout zprávu odpovědí. Tak. Kdy vidíte ty odpovědi tak, jak odpovídali respondenti, řádek pořádku? Ale vy si je tady nemůžete změnit nijak. Jediné, co můžete udělat, je tu odpověď vyřadit úplně z toho dotazníku. Když máte respondenta, u kterého vidíte, že on to vyplnil jako velice málo, nebo přestal vyplňovat celý dotazník po třetí otázce, tak je velký důvod ho odkliknout, že jako nevyplnil. Pokud vám vyplnil špatně jenom tu jednu otázku, tak tady v surveyu máte trošičku už stížené možnosti, co s tím dál dělat. Musíte asi potom tu jednu otázku vymocovat zvlášť, přepsat si ji do Excelu, nebo přepsat si ji do Excelu, vyexportovat ta data a zpracovat ji v Excelu, tam si ji opravit. Nevíme si, je plánováno s tím něco dělat, takhle opravovat ty dotazy. Můžu se na to zeptat. Ale vždycky byste se měli rozhodnout, co s tím respondentem, který vám takhle odpověděl, teda uděláte, nebo co s tou otázkou uděláte. A není tam ještě možnost jako toho respondenta zrušit a přepsat do celého, jako kdyby ty jeho odpovědi. A nebo si to udělejte takhle, pokud jo. Ty bych si to změnil jenom tu jednu a zbytek na to. Jo, zbytek, jestli se vám to chce jako napsat si třeba na papír nebo někam. No, exportovat a pak podle toho naklikat ještě jednou, tak jo, to je asi taky praktická poznámka, jak to řešit. Tak. Kdybyste si měli vždycky rozhodnout, co považujete za vyplněný dotazník, chci si říct, že třeba respondenty zahrnujete do výzkumu, pokud vám vyplnili aspoň 3/4 nebo aspoň 2/3 dotazníku. Je to na vás, nedá se to úplně jako říct, že vyplněný dotazník vždycky rovná se 75%. A měli byste se dívat na to, jak ten respondent dotazník proklikal, jestli tam někde, jestli tam třeba vybírá pořád jenom první možnosti a tak dále, tak je velká pravděpodobnost, že byste se chtěli jenom podívat na ten dotazník, že to je třeba někdo z vašich známých, nebo si to jenom proklikává, jak to vypadá. Vždycky byste se měli koukat na nějaké extrémní hodnoty, to jsou právě ty hodnoty, a když se někdo třeba splete ořád ve výplatě nebo v ničem, tak byste se měli potom kouknout na celý ten dotazník. A chybějící hodnoty, tam byste se měli vždycky zamyslet nad tím, pokud máte třeba v nějaké otázce hodně a hodněkrát respondenti volí tu chybějící odpověď, tak byste se měli hlavně zamyslet na tu otázku, jestli není definovaná nějak tak, že ji respondenti a nerozumí, nebo jestli není formulovaná tak, že na ní část respondentů prostě neumí odpovědět nebo neumí z nějakých důvodů. Takže tam je vždycky byste se mohli podívat, jestli to třeba nekoreluje s nějakou jinou kategorií, že vám třeba na tu otázku mohou odpovídat prezenční studenti, ale kombinovaní vám na to neodpovídají, takže tam asi bude nějaký problém pro kombinované, kteří nemají nějakou možnost odpovědět nebo neví, nebo nesetkali se s tou situací. Tak, co můžete všechno s tím udělat? A buď to ponecháte a okodujete jako chybějící a budete pracovat s tím, že je to chybějící odpověď. A to by se mělo vždycky objevit v tabulkách, kolika těch chybějících odpovědí bylo. Už ne v grafech. Případně můžete vymazat jednotku respondenta, pokud je to pro vás tak klíčová otázka, že vlastně je to hlavní otázka toho dotazníku.
tak ty respondenti, kteří neodpoví, tak pro vás nemusí být cení, tak můžete vymazat i respondenta. A případně vymazat proměnou, pokud zjistíte, že ta otázka je formulovaná fakt špatně a že nezjišťujete to, co jste chtěli zjišťovat. A nebo se dělá ještě to, že se, pokud potřebujete všechny odpovědi, takže se to nahrazuje nějakým průměrem nebo nějakým odhadem, ale to asi nebude úplně váš případ. Tak. Takže to je čištění dat, je první krok. Krok číslo 2 jsou základní statistické operace. Já se překliknu na Surveyo. A Surveyo vám velice jako snadno poskytne úplně jednoduché třídění prvního stupně. To znamená, na každou otázku a tady máte odpověď a můžete si vybrat, jestli chcete ji zobrazit ve formě grafu a jakého grafu, jestli chcete vysečový graf nebo sloupcový graf, anebo skládaný sloupcový graf. To Surveyo umí úplně perfektně. A co Surveyo neumí, je potom třídění druhého stupně, to znamená porovnávat ty odpovědi podle ještě jiných faktorů. To znamená, kdybyste chtěli třeba srovnat ochotu k návštěvě vašeho kurzu nebo využití vaší služby podle pohlaví, podle věku, podle fakulty, tak to už vám Surveyo na pár kliků neudělá. Jsou některé aplikace online, které to umí, ale třeba Easy Research. A což je druhá služba, kterou můžete využívat zadarmo u nás, protože se napisuje. Tak to umí, ale má zase jiné nevýhody proti Surveyu. Ale kdybyste to chtěli vyzkoušet, a kdybyste chtěli tohle ty věci dělat přímo v té aplikaci, tak mě můžete požádat taky o přístupy, já vám je dám, můžete porovnat ty dvě aplikace, jaká je pro vás výhodnější. Kromě třídění prvního stupně, který vám automaticky udělá Surveyo, tak byste měli ale taky se věnovat tomu třídění druhého stupně, protože to je mnohdy důležitější nebo mnohdy pro vás podstatnější a umožní vám to hlavně třeba v těch vašich dotaznicích, pokud je budete dělat, a definovat tu vaši personu, představit si toho uživatele a zjistíte, že na ty vaše kurzy nebo tu vaši službu bude chtít využívat žena, která je 30 až 35 let s nějakým vzděláním z nějakého města, takže to vám určitě moc pomůže, nebo určitě vám to pomůže víc, než když zjistíte celkově, že vaši službu je ochotných využívat 59% z respondentů. A taky zjistíte, že vaši službu je ochotných využívat nějaké procento žen, a taky zjistíte, že nějaké procento vzdělaných, kteří jsou se základní školou nebo se střední školou, ale pokud to nedáte dohromady, tak přijdete velmi cená informace. Co byste měli ještě zjišťovat, nebo to, co se ještě teď zaměříme, a budou střední hodnoty, protože ne vždycky nějaký aritmetický průměr o tom, že náš respondent nebo člověk, který má zájem využívat naši službu, je 33 letý, nám stačí. Vždycky je dobré podívat se na ta data spojitá ještě trošičku podrobněji. A podíváme se, proč je ještě důležité, proč je užitečné sledovat ještě další rozložení u těch spojitých proměnů. Modus medián a aritmetický průměr je, ty se určitě pamatujete z druháku, většina z vás. Jo? A asi tady strašně moc, kdyby vás tady bylo méně, tak bychom si to mohli zkusit prakticky, ale jenom abych to nějak zopakovala, shrnula. Kdybych tady chtěla z vás vypočítat aritmetický průměr, tak vy byste mi všichni museli říct svůj věk, aritmetický průměr věku. Kdybych chtěla vědět, jak starý je průměrný student, který chodí na můj kurz, tak vy byste mi všichni řekli tu hodnotu a já bych ji vydělila počtem vás, člověk, jak tady sedíte. Kdybych chtěla zjistit modus, tak bych vzala tu hodnotu, která se vyskytuje nejčastěji. A kdybych chtěla zjistit medián, tak bych si vás řadila do jedné řady od nejmladšího a nejstaršího. A ten, který bude uprostřed, tak to je ta mediánová hodnota. A
Vy jste tady dneska bez kombinovaných, takže tam by asi zřejmě byl ten medián a modulus aritmetický poměr velmi podobný. Ale pokud byste tady byli s kombinovanými studenty, tak jak by se lišil medián a aritmetický poměr? A asi jich nedojde víc než vás, protože jich není víc než vás. Takže pravděpodobně by to tak vyšlo. Tak, velmi podobný příklad s tím platem. Jak je na tom aritmetický průměr a medián u platu? Aha. A čím to je? Protože se vytahují lidi, co mají vysoký plat. Prosím? Že to vytahují lidi, co mají vysoký plat. Aha, protože je jenom pár lidí, kteří mají vysoké platy a ty extrémní hodnoty ovlivňují potom ten průměr mnohem víc než medián. Takže pro vás je zajímavý sledovat, pokud budete právě třeba zjišťovat, kolik má váš budoucí nebo potenciální uživatel a služby, jaký má příjem nebo kolik mu je let, tak vždycky sledujte nejenom ten aritmetický průměr, ale vždycky sledujte ještě další ukazatele, které jsou s tím spojené. Co ještě za užitečné sledovat? Jsou kromě mediánu ještě kvartily a decily. Je to velmi podobný princip. Například ty decily, kdyby se vás rozdělila na 10 skupinek, v té stejné řadě, ve které budete stát, na 10 stejných skupinek, tak ten dolní decil, to je těch dolních 10% z vás, horní decil, ten decil 90, to je těch nejstarších 90% z vás. Proč je to užitečné, proč je to zajímavé, tak tady třeba vidíte, jak jsou distribuované mzdy v různých zemích, kde se to hodně liší. A tady jsou seřazené země podle toho, jak mají vzdálený medián a průměr. A jsou tam taky vyjádřené nebo znázorněné ty decily, takže vidíte, že severské země mají ty mužky rozevřené mnohem méně než některé jiné země, třeba Německo a Kanada. Můžete se setkat ještě s pojmem rozptyl a směrodatná odchylka. Jsou to hodně důležitý, hodně zajímavý pojmy, který byste vždycky u průměru a u těch středových hodnot mohli uvádět. Neříkám, že měli, u vás budou. Ale možná, abyste jim rozuměli, když se s nimi setkáte. Tak rozptyl vám definuje vlastně to, jak moc jsou středové hodnoty, které, nebo jak moc jsou ty jednotlivé hodnoty, které uvádí respondenti, rozptýleny od středu. To znamená, on se počítá jako střední hodnota kvadrátu odchylek od střední hodnoty. Odchylka od střední hodnoty je to, jak se ten váš jeden konkrétní respondent liší od té centrální hodnoty jako celkové z toho souboru. Čím ten rozptyl je nižší, tak tím víc ti vaši respondenti jsou jakoby průměrní. A čím je vyšší, tak tím máte jako heterogenější tu populaci. Liší se třeba, pokud se liší ve věku, tak tím vy asi budete jako skupina mít poměrně nízký rozptyl, kdybychom se ptali třeba na věk. Ale kdyby tady byly kombináci, tak ten rozptyl najednou bude větší. Směrodatná odchylka, druhá odmocní na rozptylu. A to je, počítá se z toho rozptylu. A pokud máme populaci a tu hodnotu proměnné, které sledujeme rozloženou normálně, tak se z ní dá vyvodit i to, kolik procent těch vašich respondentů se pohybuje, v jakém rozmezí kolem průměru. Ukážu za chvíličku na obrázku ještě, ale jenom příklad. Směrodatné odchylky jsou poměrně zajímavé, nebo je rozhodně zajímavé
doplňovat tohleto informací a ty vaše průměrné hodnoty, centrální hodnoty. A protože vám poskytnu fakt ještě rychlou informaci o tom, jak musí to rozptýlené. Tady jsou dva příklady ze studentské ankety z ISU, jsou to dva vyučující na ISU. A když se kouknete třeba na to, jak učitel učí a jak je hodnocený jako odborník, tak třeba pokud se koukneme jenom na tu poslední možnost, jestli je učitel hodnocený jako odborník, tak ta hodnocení jsou poměrně podobná. A jeden je jako úplně nejvíc odborník, ten spodní, a ten druhý a ten horní je taky jako hodně velký odborník. Ale ta směrodatná odchylka nám dá hodně rychlou informaci o tom, jak moc se liší názory na teda na učitele. Není to tím, že tady by to zodpovídalo méně lidí, naopak. A těch respondentů tady bylo víc než nahoře. Chápete? Ty hvězdičky vám ukazují tu směrodatnou odchylku a to x je ten průměr, ta průměrná odpověď. Takže když je od toho spodního, tam je x, tak všichni odpovídají to x. Jako A jaký tam je rozdíl teda s tím na rozdílem? Ta směrodatná odchylka a rozdíl, a čím větší rozdíl, tím větší je směrodatná odchylka. Ta směrodatná odchylka je vlastně jakoby standardizovaný rozptyl a slouží k tomu, že v normálním případě do jedné směrodatné odchylky se vejde víc než 2/3 všech případů, pokud máte normálně rozložené hodnoty v populaci. Do dvou směrodatných odchylek se většinou vejde 95% případů, do třech směrodatných odchylek 99% případů. Jako třeba IQ. Asi tak. Tak. Velmi rychle k třídění prvního stupně. Tu směrodatnou odchylku vám vždycky vypočítá Excel nebo SPSS, pokud s nimi budete pracovat. Za chvíličku jenom si ukážeme, kde. Nemusíte to počítat nějak ručně. Třídění prvního stupně. Co po vás budu chtít, až budete psát ty vaše práce? Budu po vás chtít, kromě tohohle, co vám vyjede, vyjede to survio, tak abyste to dělali nějakým způsobem jako přehledně a inteligentně. To znamená, abyste si dokázali vybrat graf, který to správně píše, tu vaši proměnou, abyste dokázali udělat tabulku, používat správné hodnoty, abyste věděli, jaký je rozdíl mezi absolutní a relativní četností a co porovnávat. Tak. A dvě věci vždycky byste měli uvádět, pokud budete popisovat tu proměnu a zvláště v tom článku, který budete potom nabízet pro info recenzování. To znamená, měli byste dělat grafy četností a měli byste dělat tabulky četností. Když říkám četnosti, tak můžou být četnosti různé a vždycky byste měli uvádět četnost odpovědí, to znamená, kolik vám respondenti opravdu odpověděli. Tady máme příklad otázky, jaké je vaše vzdělání, což je úplně taková typická otázka, kterou si třeba se otazníku dáte. Měli jsme nějakých 613 odpovědí na tuhleto otázku a z těch 613 lidí a pět to nevyplnilo nebo neodpovědělo, nevyplnilo. A 608 to odpovědělo. Těch 5 to jsou ty chybějící hodnoty a 608 odpovědí jsou naše validní hodnoty, se kterými dál budeme pracovat. A ty validní hodnoty by si měly objevit v grafu. Do grafu nedávejte právě už tu variantu nevím, neodpověděl. Ta by měla z grafu zmizet. Ale v tabulce ji uvádět můžete. To znamená, v tabulce můžou být. Jak absolutní četnosti, to znamená četnosti odpovědí, tak relativní četnosti, tak validní relativní četnosti, to znamená kolik procent z toho vašeho vzorku zvolilo tu danou variantu. Ale v grafech uvádíte jenom ty validní relativní četnosti. Grafy. Zvláčený graf, všichni znáte, ale ne vždycky používáte dobře. Je strašně vhodný pro nominální proměnné, pro třídění prvního stupně. Nepoužívejte koláčový graf,
pokud máte více než 7 kategorií, protože už je to potom nepřehledné, ale používejte ho ani u jiných proměnných než nominální. Třeba už i u vzdělání, a kde je nějaká posloupnost, je mnohem přehlednější použít sloupcový graf. Tohle je super. Na rozdělení muž a žena používejte koláčový graf, jak se vám líbí. Ale na otázky typu, jaký je váš rok narození, nebo na nějaké podobné věci, prosím, nepoužívejte. Tohle je reálný příklad, tak se vám nevygenerovalo trochu povědění. Tak jo, tak na to dávejte pozor, protože ten koláčový graf skutečně pro tohle není úplně příliš vhodný, pro tohle si použijte třeba nějaký spojnicový anebo histogram. Sloupcový graf. Pokud potřebujete porovnat položky, pokud potřebujete znázornit ordinální proměnné, pokud potřebujete znázornit nějaké změny za časové období a tak dále. Jaké je vaše vzdělání například na jednoduchého sloupcového grafu? Skládaný sloupcový graf se hodí. Co, jak chcete znázornit vztah jednotlivý, nebo porovnat položky. Já jsem si zase vybrala příklad od Moniky z toho její bakalářky. Pokud potřebujete třeba zpracovat baterii otázek, která je ještě navíc formou nějaké Likertovy škály, já vám ukážu. Monika ve své práci zjišťovala, tam se věnovala fenoménu obavy z knihovny, a tam jsou podle různých teorií uplatněny různé bariéry. Jedním z těch druhů bariér jsou citové bariéry, které má student, když chodí do knihovny vysokoškolské. A Monika to na základě nějakých standardizovaných dotazníků měřila touhletou škálou. Jednou položkou z té škály je takováhle baterie, kdy měl respondent znázornit míru svého souhlasu s výroky. Takže tam byla tam série výroků a u každého mohl respondent zaškrtnout, jestli velmi souhlasí, spíše souhlasí, ani souhlasí, ani nesouhlasí, nebo spíše nesouhlasí a velmi nesouhlasí. Podíváte na to studio, tak ono vám to automaticky vyjede v tomhle sloupcovém grafu, kde vidíte tu míru souhlasu. No to úplně nevidíte asi. To zkusím větší. Ale třeba velmi vhodný je právě na to ten skládaný graf, kdy tady to není úplně popsané, ale ta jednička by znamenala velmi souhlasím, dvojka, nebo ta červená barva by znamenala spíše souhlasím, trojka je ta středová kategorie a čtyřka spíše nesouhlasím, pětka velmi nesouhlasím, takže tady můžete jako velmi rychle podle nějaké první analýzy jenom okem vidět, jak se liší míry těch výroků. Takže na tohle je určitě sloupcový skládaný graf. Asi tušíte, že ten sloupcový skládaný graf vám ještě speciálně tenhle ten, který je dorovnaný do 100%, tak vám vlastně snižuje tu míru nějaké chybovosti nebo toho ovlivnění tím, že některý respondent třeba nějakou otázku nemusel odkliknout. To znamená, tenhle ten třeba výrok provítali všichni a tenhle ten výrok by měl vyšší míru takových těch odpovědí, nevím, nebo by ho lidi přeskakovali, protože by tomu nerozuměli. Tak pokud by to nebyl ten skládaný graf 100%, tak by vám to ukazovalo prostě menší kategorie, nebo menší počet odpovědí v každé kategorie, takže takhle vám to ustáhne na těch 100%, můžete fakt porovnávat ty relativní četnosti a ne jenom ty absolutní. To je jasný? Asi jo.
spojnicový grafy používejte pro ty kardinální proměny, typu věk a plat a takové věci, a pokud chcete zvýraznit nebo zdůraznit nějaký jejich vývoj v čase. Mají i spokojenosti zákazníků s mobilními operátory. Tak, v těch svých pracích uvádíte jak tabulky četnosti, tak grafy. A v tabulkách zvýrazněte zajímavá data. To znamená, čím větší máte tabulku, tak tím víc se snažte z ní vypíchnout ty věci, které považujete za zajímavé. Normálně zažlučte a případně skučněte, pak je ještě okomentujte. Nekomentujte takým tím stylem, jako v tabulce vidíme výsledky, ale pak napište za nejzajímavější považuji to, že ženy mají mnohem více, nebo že ženy jsou mnohem více zastoupeny v téhleté kategorii a v téhleté odpovědi. A skutečně to rozveďte. Řídění druhého stupně. Teď to začne být zajímavé a tak na to nerezignujte, protože vám to přinese ještě mnohem zajímavější odpovědi a mnohem zajímavější informace, než to, co vám jenom vyjede studio. Můžete používat řadu nástrojů pro třídění druhého stupně. Doporučuji používat Excel anebo SPSS. Kromě Moniky používal tady někdo SPSS? Ani FSS? Ne, nevím. Ani to je ten na sociologii, jako, ale jsme to. Ale jako, jak mě to složit, já vůbec si to nelíbí. Jako vybrat to měl, tak to je strašně jednoduché. To je. Ne, není to strašně jednoduché, ale je to na nějaké úplně jednoduché operace. Já po vás tím nechci ověřování žádných dotaz, ale na tři kliky tam máte strašně jako zajímavé věci. Já vám dám v interaktivní osnově takový krátký návod, a když to budete chtít zkusit, tak SPSS a statistiku máte ke stažení, pokud jste studenti, buildy. Mám pocit, že to jiné fakulty ani nemají. Na inafumy.cz, nevím, jestli tam chodíte kvůli, nevím čemu. Já tam chodím třeba kvůli výplatnímu lístku a stravenkám, ale kvůli SPSS, že tam máte tam, chodíte do Inetu, znáte to? Já teď nevím, tak možná kdo jo. Kdo ne? Kdo ano? Jo. Tak já vám jenom rychle ukážu, kde se to stáhnete. Jinak je tahle aplikace, nevím, asi se tam dají řešit i různé tisky a tiskárny, ale pak jsou tam ještě provozní služby a máte tam software. A v softwaru máte licence, které máte zdarma v rámci toho, že jste studenti Masarykovy univerzity. Tak si to proklikejte. Je tady nabídka softwaru. A tady jsou akademické licence na SPSS a na statistiku. To je licence, stojí normálně hrozně moc tisíc. A vy je máte zdarma, takže pokud to budete chtít nainstalovat a vyzkoušet, tak určitě doporučuji. Nicméně většinu těch věcí byste měli zvládnout i v Excelu. Teď si to ukážu. Já teď třeba v Excelu umím mnohem méně než v SPSS, takže tím, že tady nemám ten noťas a budu vám ukazovat v SPSS, tak možná ztratím čas pod to. Pokud chcete používat, nebo pokud chcete dělat tu třídění druhého stupně, což byste měli. Tak tady v Surveyu si můžete vyexportovat odpovědi v různých formátech. Je tam CSS, je tam CSV, je tam HTML a je tam XML. Já si to vyexportuju do Excel. Takhle to vypadá.
Ten monitoring dotazník, kde bylo víc než 2000 odpovědí studentů ze dvou roků. Na každém řádku je jeden respondent. Tady vidíte, že vždycky čas, kdy ten respondent odpověděl, z jaké fakulty. Na přírodovědeckou fakultu to šlo o trošku dřív než na filozofickou, takže tady z začátku jsou studenti přírodovědecké. A pak se Monika ptala na formu nebo na úroveň studia, jestli jsou bakaláři, magistři, doktorandi, v jakém jsou ročníku, jaká je jejich forma studia, jak často chodí do knihovny, a pak se ptala už na názory na tu knihovnu. Takže co řádek, to je studem, a co sloupec, tak to jedna proměna, to hodnota té proměny. Vás by třeba zajímalo, jestli se liší to, jak často chodí studenti do knihovny, podle toho, jestli jsou muži nebo ženy. Nebo chcete získat tabulku četností návštěv knihovně mužů a žen. Věděli byste, jak to celou udělá? Udělal to někdo? Nikdy? Když začneme úplně u těch jednoduchých věcí, jako je třídění prvního stupně, tak na to existují různé příkazy. Třeba COUNTIF vám spočítá právě výskyt a toho, kolik je tam mužů, kolik je tam žen. Když si proklikáte Office nápovědu, tak je tam spoustu takových příkazů, které by pro vás mohly být zajímavé. Můžete si v Excelu snadno spočítat, to vám taky Hasurville nespočítá, medián, modus a aritmetický průměr. Zase pomocí příkazů modus, mode a d-průměr, tuším, že je aritmetický průměr. To znamená, pokud já bych třeba chtěla vědět, jaký je medián u věku, je to 22. Budete to mít v té prezentaci, takže můžete si to potom vyzkoušet na libovolných souborech vašich. A teď to složitější, nebo teď to, jak dělat kontingenční tabulky. Tyhle ty věci, když chcete porovnávat právě rozložení počtu odpovědí u různých proměnných podle nějakého dalšího klíče, podle pohlaví nebo podle vzdělání, se dělá takzvanými kontingenčními tabulkami. A kontingenční tabulky jsou se dělají v Excelu tak, že jestli tady zakliknete nebo najdete si tady na tu záložku vložení, kliknete na tabulka. Když tam nemáte označený žádný speciální sloupec, tak by vám to mělo označit celý obsah. Zkrátí vám to, tady mi to hlásí, že mi to zkracuje hodnoty v dátku v záhlaví, jsou delší než 255 znaků. A dostanu takovouhle tabulku. Když budete chtít dělat kontingenční tabulku, tak zase vyznete na to vložení. Dáte si kontingenční tabulka. A ono vám to tady na novém listu, ono vám to otevře nový list. A vy chcete třeba vědět,
jestli ženy nebo muži, jak ženy a muži odpovídali na otázku, jak často navštěvujete akademickou knihovnu. Takže vy si jednu z těch proměnných, kterou sledujete, to znamená třeba, jak často navštěvujete akademickou knihovnu, takhle úplně jenom přehodíte do sloupců, druhou proměnou si přehodíte do řádků a ještě byste měli Excelu říct, že ty hodnoty, že má sledovat hodnoty toho pohlaví třeba, protože to je ta vaše nezávislá proměna. No vám to tady ukáže takovou tabulku, která na první pohled není ještě úplně v pořádku, protože jsou tady nějaké asi zřejmě přibývající a jako divné výskyty. Takže vy byste měli říct Excelu, že má počítat jenom s těmi validními hodnotami, to znamená jenom s těmi, kde je buď muž nebo žena, to ostatní. To znamená, když to někdo nechal třeba nevyplněné, tak si zaškrtněte, že to nechcete zobrazovat. To samé u těch sloupců, jenom ty validní hodnoty, to znamená jednou měsíčně, jednou týdně, jednou ze dva týdny, méně často několikrát do týdne, ty vaše nadefinované hodnoty. A máte tu konvenční tabulku jednoduchou. Vy vidíte, že celkově odpovědělo 689, žen celkově na tuto otázku odpovědělo 2126 a z těch mužů odpovědělo 110, že chodí do knihovny jednou měsíčně, 152, že chodí jednou týdně, 111, že chodí jednou za dva týdny a 113, že chodí méně často, 194 několikrát do týdne a 9 nikdy. Kdybyste si to měli ještě převést na ty relativní četnosti, to znamená přepočítat na procenta. A můžete to takhle používat, můžete z toho dělat grafy. Tady bude možná vhodné se to použít ten skládaný graf. Tak. Jo? Tady vidíte už výsledky i zároveň procentuální a můžete porovnat ženy. Vidíte úplně na první pohled, že ženy chodí do knihovny častěji, ale ne zas nějak úplně extrémně častěji než muži. Jo? Tak to bych chtěla po vás, abyste takhle zpracovávali ta data z toho vašeho dotazníku. A to znamená nejenom po těch jednotlivých otázkách, tak jak vám to vyplivne survio, ale i zvlášť, když budete mít víc respondentů, tak formou takových kontingenčních tabulek a porovnávání jednotlivých hodnot podle různých faktorů. Teď bych vám ukázala ještě SPSS, ale neukážu, protože nemám dispozici. To znamená, že vy byste tyhle ty údaje
ještě měli přepočítat na procenta, to znamená 9 mužů ze 689 je zhruba 1, něco procento, takže vy byste měli ještě tu tabulku, ještě do té tabulky vložit jeden sloupeček, a to se dá dělat taky automaticky, a teď ale si nemůžu vzpomenout kde. Jaký je teda rozdíl mezi relativní četností a validní relativní četností? A to je ta, že já jsem si teď ta relativní četnost, třeba nebo i absolutní četnost, která by byla taková ta celková, by byla tahleta s těmi chybějícími odpověďmi. Tady nám to někdo prostě tu otázku nevyplnil. Někdo tamto pohlaví vůbec nezaškrtl. Dva nějací lidé, ženy nebo muži, chodí jednou měsíčně do knihovny, jeden jednou za dva týdny, tři méně často, ale tyhle ty údaje v té kontingenční tabulce prostě nám nejsou nic platné, takže my si je tam zaškrtneme, že je tam vidět nechceme. A on ten Excel s ním počítat nebude. Jo, když je tam nechám, tak tady i v tom grafu mi vyskočí nějaká třetí kategorie, která je nepopsaná. Takže to tam prostě nechci, to se jako dejte pryč. Jo? Takže ta validní je bez těch zbytků. Ta validní je bez těch chybějících, nebo bez těch odpovědí typu to, že to ten člověk vůbec nevyplnil, anebo si můžete říct, že třeba i odpověď typu nevím, budete považovat za odpověď, kterou nechcete v těch svých výsledcích vidět, protože prostě pro vás není jako zajímavá nebo není pro vás užitečná, tak to můžete odstranit taky. No, kdyby tady byla ještě kategorie, kromě toho, že někdo třeba neví svoje pohlaví, tak to tam taky nechcete dávat a očeknete si, že to tam prostě nechcete zapracovat. Tak jo. Já mám ještě dotaz, jak tam byla předtím otázka vaše vzdělání, nebylo by přesnější tam dát vaše aktuální vzdělání, nebo nejvyšší dosažené, že to bude přesnější. Nevidí se tam vydat ze zkušenosti, ač to nemá ještě. Ano, souhlasím s váma. Jo, určitě. Já myslím to vzdělání ještě. Případně můžeme se podívat na to, jak by vypadal ten graf, kdyby jsme porovnávali, nebo jak by vypadala kontingenční tabulka, kdyby jsme porovnávali. A já si dělám znova. Kdybychom porovnávali chození knihovny a formu studia, tak takhle by dopadly prezenční a kombinovaní. Takhle by vypadal graf. Ale zase bychom si měli odstranit ty naše missing values, nebo ty chybějící hodnoty. A z tohohle grafu úplně na první pohled vidíte, že u kombinovaných studentů je velký procento oproti těm prezenčním, kteří nechodí nikdy do knihovny. Jinak, že se to za stolik neliší. Tak jo, tak to užijte. Na pár kliků a nespokojte se jenom s tím, že co vám vyjede, to studio. Jinak ještě Survio úplně
možná, že už jste to zaregistrovali, možná, že už jste si to zkoušeli, tak ono vám je schopné vyjet v PDF úplně kompletní závěrečnou zprávu. Ale to si takhle negenerujte, ale to dáte jako výstup z kurzu. No to asi bude chvíli trvat, protože to je mě rozsáhne. A zase čím víc si ty data jako předtím uklidíte, tak tím ta, i ta vaše závěrečná zpráva bude vypadat, no, bude užitečnější. Tak je ta generovaná, ale ji použijte jako pro první přehled, pro to odstranění těch chybějících odpovědí a těch špatných odpovědí, tak si vygenerujte určitě tuhle tu zprávu a proto ji používat můžete, ale pro ten váš úkol, pro ten váš závěrečný text do ProInflow, tak nepoužívejte. On vám vyjede takhle ten dotazník celý a pak vám vyjedou předdefinovaný grafek, vždycky tam máte tyhle ty pluhové grafy. Nevím, jestli se to tam dá někde, ale myslím si, že se to tam nedá ani nastavit, protože byste chtěli třeba někde vysečový graf a někde sloupcový a někde skládaný sloupcový. Tak jo. Teď jsem vám to chtěla ukázat v SPSS. Tam je to ještě jednodušší, tam je to na pár kliků úplně. Ale místo toho vám vložím odkaz do DISu. Co ještě bych chtěla, abyste fakt taky přemýšleli o tom, co vám z toho vypadne. Abyste nedělali úplně jako závěry takový triviální, nebo abyste fakt přemýšleli o tom, jestli ta vaše proměna, která vypadá, že ovlivňuje jinou proměnou, tak jestli ji skutečně ovlivňuje, nebo jestli tam jsou třeba ty vztahy nějaké jako mnohem složitější. Můžu překliknout. Tohle je takový hezký příklad. Nějaké korelace mezi proměnými. A věci zjistili, že? Si dávajte pozor na jako triviální vysvětlení a triviální interpretace. A pokud se vám něco zdá z těch vašich dat, tak si zkuste položit otázku, jestli to vysvětlení nebude třeba nějaký jako složitější a jestli tam budou nějaký jiný věci, než když se třeba začne tady tohleto článku rozvádět jeden, takže se začnou rozvádět taky ostatní. Ale třeba jestli tam nemůže vstupovat do tohoto, že když se někdo zná, tak pochází z nějakých podobných sociálních struktur a má nějaký zkořeněný habitus a tak dále. A ten habitus třeba souvisí víc s rozvodovostí, než u lidí, který nezná v jiné skupině. Tak tyko hledejte, jestli bylo dřív to vejce nebo ta slepice, nebo jestli se to vzájemně jako ovlivňuje. Nedělejte nějaký uchopený závěr. Tohle je úplně super, protože mi se strašně líbí, že to zjistili věci z Budějovické a Strakonické nemocnice. A používejte nástroje pro vizualizace a infografiky. A to není už rada pro ten váš článek pro Inflow, ale spíš jako pro to, a jak to budete prezentovat vy. Používejte strašně jednoduchý je ten infogram. Nevím, jestli někdo z vás zkoušel a využíval už. Tak pro nějakou rychlou informaci, pro sdílení zásadních výsledků, třeba nějakých hlavních jako odpovědí na ty vaše odpovědi, tak fakt se snažte vizualizovat dáte do nějakého atraktivního hábu, dělat nějakou prostě jednoduchou infografiku. Já se ještě domluvím s Tomášem, má pozdvihlé obočí, tak on by vám určitě doporučil víc toho ještě. A...
musíme doplnit ještě do ISLUvu něco dalšího. Mně je to teda zkrácené, protože jsem právě počítala ještě s tím SPSS, ale můžete se ptát. Já se chtěl zeptat, jak tam byla ta závěrečná zpráva, tak ty náležitosti a tyhle věci ještě bude probíhat, ne? Jak to má vypadat? Jak to má vypadat? Na Wiki to není, na Wiki to není, tak já vám to vložím. Tak já vám to vložím do té interaktivní osnovy. Případně, teď zhruba do měsíce by měly být pro inflow výsledky z výzkumu z minulého ročníku a plusu, takže tam si můžete inspirovat taky, jak by to mělo vypadat. Ta závěrečná zpráva vaše by měla být taková kombinace toho předvýzkumu, a kde byste trošičku ještě mohli shrnout ten váš descriptive search, ten předvýzkum, ale hlavně vaši analýzu dat. Měli byste říct, mělo by to mít nějakou úvodní část, kde definujete, co se snažíte zjistit, proč se to snažíte zjistit. Potom nějakou metodologickou část, kde definujete, jaká je vaše populace, jaký je váš vzorek, proč jste si řekli, že budete mít zrovna takovýhle vzorek, jakým způsobem budete ta data sbírat. Určitě všechno víte, metody sběru dat, tak popsat. Nejenom jaký metody, ale hlavně proč jste si tuhle metodu vybrali, a pak byste se měli největší části toho textu věnovat té analýze. Ať už to bude analýza dotazníků, nebo analýza z nějaké focus group, nebo analýza čehokoliv. Co to znovu?